ale nicméně, jdeme na ten průměrný výdělek. Ano? My máme vlastně tři typy průměrných výdělků. A obecně třeba říct, že toto je opravdu docela slušně upravené v tom zákoníku práce a buďme rádi, že je to jedna z mála věcí, která je jednoznačně téměř ve všech případech, kromě teda pravděpodobné varianty, je to jednoznačně upravené. V tom zákoníku práce, takže přímo v tom zákoně, nikoli ve výkladu, to prostě zákon nám říká, jak ty průměrné výdělky vlastně máme dělat. Takže vy to máte před sebou a teď použiju ty svý čtyři prsty. Tak. Takže prosím vás, první ten výdělek je ten průměrný hrubý hodinový výdělek. Hodinový výdělek, to chce ještě ruku míči kolnou. Průměrný hrubý hodinový výdělek. Vždycky je to úplně na konci, prosím vás, v rámci toho materiálu, jo, až za těmi příkladkami, náhradami. Takže strana 12, jo? 12 a 13. Průměrný hrubý hodinový výdělek, to je to, podle čeho vlastně potom počítáme příplatky, náhrady, ano, to znamená, jednak je třeba si zapamatovat, že průměrný hrubý hodinový výdělek v daném kvartále vždycky je určen na základě příjmu zaměstnance z předchozího kvartálu. Nikdy, prosím vás, ne jinak. To, což je taky připomínka k některým těm programům, které to špatně počítají a my to musíme spravit. Ano? To znamená, my vždycky vycházíme z předchozího čtvrtletí, ale podle těch toho předpisu nebo podle těch zásad, které jsou v zákoníku práce, pouze v případě, pokud v tom předchozím čtvrtletí je alespoň 21 dnů, ve kterých tedy byl ten zaměstnanec zaměstnán. Ano? A jsou to pracovní dny, takže ono se často říká směny, ale de facto raději si zapamatujte pracovní dny, protože pokud by měl ty směny, ten zaměstnanec třeba 12-hodinové, tak to nejsou tyto směny, ale je to vlastně průměrný pracovní den, to znamená, my vycházíme od kdy do kdy je zaměstnaný a kolik by mu tam připadlo těch jednotlivých 8-hodinových dnů. Ano? Takže on má třeba 12 míň, ano, v rámci toho předchozího čtvrtletí, ale když se podíváme od tohoto data do tohoto data je zaměstnaný a podíváme, kolik je tam pondělků až pátku, ano, tak to je ten počet těch pracovních dnů, který počítáme z hlediska těch 21, jestli má splněno nebo nemá. Je to de facto jeden měsíc. Jo? Protože jeden měsíc má v průměru 21 pracovních dnů. Jo? Takže jestliže v tom předchozím čtvrtletí jsme ho aspoň vlastně jeden měsíc měli v práci, ano, tak můžeme počítat podle toho tradičního výpočtu. Jestli ne, tak přijdeme na pravděpodobný, na ten až za chvíli. Takže ten průměrný hrubý hodinový výdělek je, že do čitatele, prosím vás, dáme příjmy za práci. Tady jenom blbý, že se nemůžu o to opřít, takže příjmy za práci. A vydělíme to odpracovanými hodinami. To je O, odpracované hodiny. O, takže tímto způsobem, to vlastně, kdybych se opřela, stane se, to stane, tak vás to budu opírat, aby to bylo trošku, aby to bylo trošku lépe napsané. Jo? Do těch příjmů za práci, prosím vás, skutečně bude patřit jenom, co je příjem za práci. Takže je to mzda za odpracované hodiny, nebo tedy příjem za odpracované hodiny, takže je tam za odpracované hodiny. Tak. Potom tam máme příplatky. Tak tam budou odměny, ale prosím vás, pouze ty, co jsou za práci. Takže jestliže zaměstnavatel třeba dává vánoční odměnu, tak to tam nepatří. Jestliže dostanu 2000, že se mi narodilo třeba nějaký potomeček, ano, takže většinou to nedostane maminka, protože to je úplně jinde, nedostává mzdu, ale dostane tatínek, ano, aby teda měl nějakou podporu, když bude oslavovat, takže tato odměna není za práci, ano, takže nebude do toho čitatele. Ale jestliže dostanu za práci, anebo teď s pozice mzdové účetní, prosím vás, jestliže tam mám odměnu a není napsané konkrétně za co je, tak to beru, že to za práci. To.
Ale jestliže je jasné, že to dostala k narozeninám, jo, někdo, třeba zaměstnanky nebo zaměstnanec, nebo nějaký jiný důvod než práce, ano, tak to tam nepatří. Jo? A taky máme trošku jiný vlastně pohled na odměny, které jsou za delší období, takže jestli je za delší období než za kvartál, z kterého to vlastně počítáme, tak musíme rozčítat. Na to tam potom máme i příklad, ale v podstatě ten princip je takový, že pokud máme třeba roční odměnu, tak vezmeme tu odměnu, vydělíme ji 4, rok má 4 čtvrtletí, kdyby byla pololetní, tak 2, ano, a pak ještě uděláme to, že tu čtvrtinu nebo polovinu té odměny vydělíme nominálním fondem toho čtvrtletí předchozího, takže řekněme nějakých 520 hodin nebo 528, podle toho, kolik tam je. To znamená, nominální fond, to v tom pracovním kalendáři najdete vlastně vždycky uvedené, to jsou takové ty známé kalendáře, tady toto, no, co najdete v té knížce, jo? Tak tam vlastně, když mám pocit, že zrovna stají v tomto z toho portálu, jo, není ten součet za to čtvrtletí uvedený, takže si musíte sečít 3 měsíce, jo, ale bývá to 520, 528, prostě tak se nám to jako pohybuje, takže tímto vydělíme, ano, a vynásobíme to počtem odpracovaných hodin. A tím to máme poměrnou část odměny, jo, takže je to lomeno nominální fond a krát odpracované hodiny. O, to znamená čtvrtina nebo polovina z té roční nebo pololetní odměny vydělíme nominálem, vynásobíme odpracovaným. Většinou nám to vyjde menší částka než ta polovina nebo čtvrtina, protože většinou je odpracovaných míň než nominálu, ale může být i víc. Protože jestli mám přesčasy, ale nemám nepřítomnost, třeba jsem nebyla teda na žádné té dovolené, nebo není to zrovna současné období, ano, takže mám těch odpracovaných více, tak dokonce můžu dostat vlastně celkem tu odměnu ve vyšší částce, než kolik skutečně ta odměna je. Většinou je to spíš teda ní. Jo? Takže tady toto přepočítávám. A to znamená, že když chci přepočítat tu odměnu, ano. Jo, takže teďka jsou pořád v tom čitateli. Jo. Toto je prosím vás všechno čitatel. Protože ve jmenovateli mám odpracované hodiny. To je jednoznačná veličina. Ale když vlastně počítám tu náhradu. Ano, za tu odměnu. Za tu odměnu, tak vlastně krát ten jmenovatel. Tak to bude vlastně, bude to jednač. Co jsem to udělala? Takže bude to 1/4 odměny v čitateli, jo, krát odpracované hodiny, lomeno nominální fond, jo, kdybychom to do toho, jo, tak to převedli, jo. Takže toto je výpočet té poměrné části odměny, který nám celku přijde do čitatele, společně s příplatky, náhradami a ne, bez náhrad a částkou za odpracované hodiny. Takže odpracované hodiny, příplatky, odměna nebo část pololetní nebo roční odměny. A vydělíme odpracovanými hodinami, ty jsou jednoznačné. Prostě se podívám do toho mzdového listu zaměstnance, kolik má odpracovaných hodin. A to tady o přestávce si říkali, že vám něco taky dělá špatně, někde, nějaký program. Pozor na to teď v té netypické době, ano, aby vám teda náhrady za ten, v rámci toho antiviru nedával do odpracovaného. To není odpracované. Jo? To znamená, to je prostě náhrada tam, žádná náhrada tam nemá co dělat. Jo? Ať už je to náhrada z důvodu překážek v práci na straně zaměstnavatele, nebo je to náhrada za dovolenou, nebo pracovní volnost, titulu překážky na straně zaměstnance, nepatří to tam. Jo? Takže příplatky ano, práce ano, taková ta běžná, ty hodiny odpracované a odměny většinou ano. Jo? Tak. No a když tady toto spočítám, tak mám teda částku průměrného hrubého hodinového výdělku. A to je to, co budu mít v rámci toho dalšího čtvrtletí ve všech měsících uvedené jako průměrný hrubý hodinový výdělek. A nesmí se vám stát, že v některém měsíci máte jinou částku než v jiném měsíci stejného čtvrtletí.
v některém programu.